den, vážení diváci. Vítám vás u zpravodajství 37. týdne, které pro vás připravila Strakonická televize. Strakonice slavili sté výročí vzniku republiky. Pro cyklisty byl otevřen nový areál u Blatenského mostu. Vzpomínková motocyklová soutěž Šumavou se jela už po čtvrté. Oslavy stého výročí vzniku republiky byly zahájeny velkolepým ceremoniálem s videomappingovou show, promítáním do vodních stěn, vystoupením harfového kvarteta a ohňostrojem. Oslavy stého výročí založení samostatného Československa byly zahájeny v pátek 7. září nad řekou Otavou. Prostřednictvím videomappingové projekce si diváci na mostě Jana Palacha a v jeho okolí připomněli stručné dějiny Československa, první republiku od roku 1918, německou okupaci, nástup komunismu, sametovou revoluci, rozdělení v roce 1993 na Českou a Slovenskou republiku a nakonec vstup do Evropské unie 1. května 2004. Následovala prezentace Strakonic jako města nejen s bohatou tradicí strojní a textilní výroby. Současné Strakonice jsou dynamicky se rozvíjejícím městem, o které jeho obyvatelé pečují tak, aby bylo přívětivým domovem současným i budoucím generacím. Starosta města Břetislav Hrdlička v projevu promítaném na vodní stěnu mimo jiné řekl, že republika i město budou tak pevné, silné a čisté, jak pevní, charakterní a čistí zde budou lidé. Město a také každý z nás jsme malým kouskem České republiky. A ta je zase taková, jací jsme my. My, lidé, tvoříme město, okres, kraj i republiku. A ta se skládá z milionů malých kousků, které nějakou silou drží pohromadě. Tou silou jsou lidské myšlenky a činy a to, co v nich převládá. Špína nebo čistota, velkorysost nebo závist, chamtivost či dobrota. Břetislav Hrdlička se vyjádřil také k nejbližší budoucnosti města a republiky. Budoucnost bude taková, jak budou námi vychovávány dvě nové generace, naše děti a vnoučata. Víc toho asi nestihneme. Pokusím se vám poslední větou budoucnost trochu předpovědět. Kdy bude naše republika krásná, samostatná, bohatá, hrdá, přívětivá a zdravá? Tehdy, až vaše děti vyrostou a na otázku, kdo byli největší čtyři Češi v historii, odpoví babička, děda, máma a táta. Ještě před závěrečným ohňostrojem slavnostního ceremoniálu zazněla druhá symfonická báseň z cyklu Má vlast Bedřicha Smetany v podání harfového kvarteta. Po zahajovacím ceremoniálu oslav stého výročí vzniku republiky následoval několikadenní program, ke kterému se Strakonická televize bude ve svých dalších zpravodajských blocích vracet. V lokalitě u Blatenského mostu byl pro cyklisty otevřen první bike park ve Strakonicích. Zdarma ho mohou využívat jak malé děti, tak zkušení jezdci. Představiteli města slavnostní otevření pump tracků u Blatenského mostu v prostoru mezi železniční tratí a řekou Otavou se uskutečnilo za velké účasti cyklistické veřejnosti. S nápadem vytvořit nový sportovní areál přišla parta kolem strakonického cyklisty Petra Juska. Tak vzniklo už to hodně dávno, před třeba 4 roky vzniklo zase kamarádi, co to tak, že by se to nechalo udělat třeba v Katovicích. Jo, akorát, že tam pak se to neprosadilo, takže teď po 4 letech se to prosadilo tady. No. S dotaženým snem v lokalitě u Blatenského mostu je Petr Jůzek spokojený. Jo, je to výborné, je to super, a hlavně ta budoucnost pro ty děti. No. No my jsme hrozně rádi, my jsme úplně nadšení, protože naše děti prostě kolo milujou a máme tady možnost prostě takhle trénovat a nemusíme, že jo, jezdit jakoby po okolí, můžeme jezdit tady a natrénujou si tu techniku a super, jezdíme sem.
Díky iniciativě pro věc zapálených cyklistů, kterou podpořilo vedení města, vznikla ve Strakonicích další možnost, jak dnešní děti a mládež odlákat od počítačů k přirozenému pohybu. Můžou jezdit děti, dospělí, jsou tady vlastně dva pumptracky, jeden je dětský na odrážedla, aby ty děti nedokážou to odrážedlo to vytlačit nahoru na ty kopečky. Tady vlastně ten druhý, ten co je za mnou, tak ten je pro dospělí a pro i ty menší děti to zvládnou, ale pro ty nejmenší je ten malinký. Pavel Moučka z Volině jezdí na pumptrackových drahách už od roku 2005, takže je zkušeným jezdcem. Ve Strakonicích se mu líbí a chce zde trénovat pravidelně. Určitě budeme to chodit, to jsem se trénovat, mám tady kousek práce, takže po práci si vezmu kolo a pohodička. Při slavnostním otevření nového areálu jsme zastihli také strakonického rodáka a světového rekordmana v ježdění na pumptrackové dráze Michala Červenku. Pumptrack je vlastně učení veškeré cyklistiky. Využít nerovnosti, abych na tom dobře držel rovnováhu a zároveň na té nerovnosti, abych zrychlil. Takže tohle to je pro každého cyklistu od toho nejmenšího pro toho největšího. Podle Michala Červenky je strakonická pumptracková dráha pro všechny věkové kategorie cyklistů ideální. Pěkně postavený, dobrý povrch, chválím to tady. Podobná cyklistická sportoviště se u nás začínají rozmáhat. Jsou určena milovníkům adrenalinu a bikrosových kol, jsou vhodná pro začátečníky i zkušené jezdce. Bez ohledu na věk zaručují všem skvělou zábavu. Odbor životního prostředí ve Strakonicích přišel s originálním řešením zavlažování městské zeleně, se kterým se v rámci České republiky setkáváme zatím velmi zřídka. Nedostatek přirozené závlahy městské zeleně nejen v průběhu letošního horkého léta je noční můrou pracovníků z odboru životního prostředí, a proto se rozhodli nakoupit a instalovat nový zavlažovací systém, který začal fungovat především v intravilánu města. V prvotní fázi se pořídilo 30 vaků, které byly právě instalovány do Lidické ulice a na Palecké náměstí k novým výsadbám. Dále se bude uvažovat, nebo je předpoklad, že v příštím roce bude pořízeno ještě dalších asi 60 vaků. Zavlažovací vak, do něhož se vejde přibližně 60 litrů vody, funguje na principu kapkové závlahy, která postupně uvolňuje vodu ke kořenovému systému stromu. Jeho kapacita dokáže zavlažovat strom přibližně 9 hodin. Ve srovnání s běžnou zálivkou, během které se ke kořenům dostane přibližně 30 litrů vody, je systém vaků nesporně účinnější. Vak v hodnotě zhruba do 100 koruny samozřejmě poskytne obrovskou pomoc právě díky tomu, že zavlaží nové výsadby stromů. Prosíme občany, aby respektovali umístění těchto vaků, aby je neničili, protože přírodě třeba pomoci. Vakový zavlažovací systém ve Strakonicích, s jakým se v České republice běžně ještě nesetkáváme, má zefektivnit hospodaření s vodou a vytvářet mnohem lepší podmínky pro další výsadbu zeleně ve městě. Ohlédněme se ještě za srpnovými akcemi. Součástí oslav z tého výročí vzniku Československa se stal 24. ročník běhu městem, odstartovaný tradičně 21. srpna. Běh městem Strakonice již neodmyslitelně patří ke sportovním událostem města. Tradičně se koná jako připomínka 21. srpna 1968, kdy do tehdejšího Československa vstoupila vojska Varšavské smlouvy. Smysl je si připomenout určitý smutný výročí, ke kterému se dneska všichni hlásí. Když jsme začínali, nikdo o 68. ani nepovídal. Dneska je 50 let, že jo, od okupace a vidíme, všichni politici vylejzají do televize, všichni chtějí být vidět. Účastníci závodu měli tradičně možnost vybrat si ze dvou různě dlouhých tratí. Tratě byly 3300 metrů a 6300 metrů. Náročnost někdo nadává, někdo si to chválí. Závod je určen pro všechny, kteří si chtějí nejen zasportovat, ale i symbolicky si připomenout jeden z milníků české historie. Na trati jsme tak mohli vidět jak dospělé, tak děti. Bylo 183 běžců a kritéria. Vemte si kecky, tričko, trenýrky a můžete přijít příští rok.
Závodu se již po několikáté zúčastnil Jiří Čirik, který na trati 6,6 km skončil na třetí příčce. Trati je tu hezká, je to něco úplně jiného, než se běhá celý rok ve městě, to je jediný běh, který běhám a je tu hodně zatáček o 180 stupňů a schody, je to náročně, je to dobrý zpestření, dobrý trénink. Na stejně dlouhé trati se na první příčce nakonec umístil 21-letý Roman Budil. V boji se silnou konkurencí se mu podařilo obhájit první místo z loňského ročníku. Mně se běželo úžasně, měl jsem na to naběháno, ale nevěděl jsem do poslední chvíli, jestli to bude stačit, protože jsem věděl, že konkurence tady je vždycky veliká. Za ženy trať dlouhou téměř 7 kilometrů nejlépe zaběhla Valérie Soukupová ze Zlivy. Tak běžel se náročně, protože bylo zase jako každý rok velký horko, ale jinak já tady běhám docela pravidelně, takže tu trať mám jakoby už naběhanou a líbí se mi. Já mám ráda členití tratě, jakoby rychle co odcípá. Pro návštěvníky i sportovce byl připraven i bohatý doprovodný program. Představila se strakonická hudební skupina Pauza a k vidění byly i ukázky vojenské techniky, které poskytl 25. protiletadlový raketový pluk Strakonice. Pojďme ke sportu. Ve Strakonicích odstartoval již čtvrtý ročník vzpomínkové motocyklové soutěže Šumavou. Akci připravil Prostor pro historii techniky ve spolupráci s Městským kulturním střediskem Strakonice. Další ročník obnovené soutěže Šumavou odstartoval na třetím nádvoří Strakonického hradu. Právě sem se sjeli závodníci, aby provětrali své pečlivě udržované stroje a připomněli si původní motocyklovou mezinárodní soutěž Šumavou, která se jezdila v letech 1961 až 1968. Což je vlastně závod, který se tady jezdil v 60. letech za podpory fabriky a za podpory Svazarmu. My jsme to vlastně v roce 2015 se snažili obnovit. Dnešní soutěž jako vzpomínka na slavný závod má jasné kritérium účasti. Měli jsme to omezen rokem výroby motorky, kdy vlastně nejnovější motorka musela být z roku 1975 a pak v podstatě to byly motorky, které musí splňovat jakoby sportovní nebo trialový kritéria. Jo, to znamená, že to jsou jakoby v uvozovkách speciály na tyhle ty soutěže šestidenní a podobně. Na závodníky čekala trať dlouhá 132 km, při které museli jezdci sbírat body a hlídat si přesný čas dojezdů. Start vlastně tady na Strakonickém třetím hradním nádvoří a cíl byl ve Vrbici u Vacova první etapy a pak vlastně zase start na tom samém místě a cíl zde. Rozmanitá trať vedla nejen po silnici, ale i po polních a lesních cestách. Trať byla nádherná, smykám před pořadatelem a prostě to nemělo to chybu, no. Nádherný úsek lesní, vyšlo počasí, prostě pecka. Martin Janský se zúčastnil všech 4 novodobých ročníků. Letos se mu jízda i bodově hodnocené zkoušky závodu povedly zdolat a tak si se svou motorkou Java 250 Švéd dojel pro vítězství. Motorkám mi asi dostal nejvíc táta, který jakoby jezdil a dělal mechanika jakoby výborným jezdcům a vlastně odmala jsem jakoby jezdil na motorce, jakoby takovej hobbyfára. Spolu s organizátory se účastníci soutěže zamysleli nad nápadem prodloužit tento závod na 2 dny, jako to bývalo v dřívějších dobách. Takže možná do budoucna, myslím si, že asi ne ještě příští rok, ale třeba nějaký další ročník, že bychom zkusili udělat tu soutěž dvoudenní, protože takhle se to dřív jezdívalo. Novodobá soutěž Šumavou si získala řadu příznivců jak u samotných jezdců, tak u četných diváků, kteří se již mohou těšit na další ročník této stále více oblíbené vzpomínkové akce. Vážení a milí diváci Strakonické televize, a to je z našeho zpravodajského bloku vše. Přeji vám příjemné zářijové dny a školákům úspěšný nový školní rok.